Nikčo? Aleši? Je čas hrát. Losuju ti postavu a doufám, že bude pekelně těžká za to, co si minule předvedla. Je to tahle postava a myslím si, že by to mohlo splnit očekávání. Akce! Takže, jsem žena? Ne. Takže jsem muž. Ne. Jo, že jo, co jinýho? Takže jsem muž. Jsem profesor? Ne. Jsem z řad smrtiherů? Ne. Jsem blízkosti Harry Pottera? Ne. Dobře. Jsem s Malfoyem? Ne. Myslíš s drakem Malfoyem? No. Jako v jeho blízkosti? Ne. No. Jsem student? Ne. Zbývají ti 4 fazolky. Já teda. Jo? Mám spojitost s Brumbálem? Ne. Mám kočku? Ne. Mám psa? Nemáš! Dobrý, máš poslední fazolku, ale. Samozřejmě platí to tak, že poslední fazolka je furt ještě otázka. Nemusíš se nutně zeptat, jestli už seš ta daná osoba. To já vím, já právě přemýšlím. Takže máš ještě jednu otázku a pak už musíš ale tvrdit, že seš ten a ten. Jsem muž, nejsem profesor, nejsem student, nejsem spojito s Malfoyem, nejsem spojito s Harry Potterem, nejsem spojito s Brumbálem. No. Nejsem smrtiér. Tak, to nejsi. Nemám kočku ani psa. Nemáš! Tím jsem si vyřešila jako 2 postavy. Který? Kočka Filch. No. Pes Hagrid. Hezky dobře. Hezky pěkně. Táhnu na vítězství dneska. Ale já. Já asi vím. Jo? Jsem vedoucí jiný školy. Ne. A teď už se musíš ptát. 10 fazolek je vyčerpáno a musíš se ptát. Kdo jsi? Viktor Krum. Ne. Peter Pettigrew. Ten byl smrtijed. Nebyl smrtijed. Červíček není smrtijed. Je to záporná postava, ale on není smrtijed. Víš? Měl znamení zla. Když to vyvolá na to, jo, že jasně, to že, je. Že jako... Podej mi ruku, červíčku. Mistře, že jo, tu druhou. A on mu to z toho to... Takže tím pádem musel být smrtijed. To mají smrtijedi, akorát se nepřevtěloval. Takže jsi mi podal lživou informaci. Lživou, jo? Ano. Ale... To zásadní. Takže mi chceš říct, že bys to bývala uhodla? No ano. Chceš teda ještě jednu postavu, ať máš šanci? Ne. Máš ještě jednu šanci. Nechci. Jo. Nechci. No tuším, máš ještě jednu šanci prostě. Jsi to posral, viď? Ne, ale prostě máš ještě jo. Šanci. Jo? To tak... posral. Ne, já to tam nechám, to, že jsme se takhle dohodli. Takže tedy dnešní video bude o něco delší. Čiti to, zavři oči. Jdeme na to. A se směš. Jsem žena. Ne. Takže jsem muž. Jsem student? Ne. Jsem profesor? Ano. Nosím samý černý? Ne. Dobře. Jsem debil? Ne! Ale je to pravda, tak už na to slav, to je prostě kreten. No, takže ne. Dobře, nejsem celý v černém, takže to nemůže být sever. Ne, Severus. Jo, je to Severus, prosím tě, jakože není to jako tohle Severus, ale to, co myslíš, tak jako Snape. Severus Snape je Severus Snape, ano. Takže to Severus není. Profesor. A jenom takový dodatek, bere se Brumbál jako profesor. No ano. Jo, to je... Jenom doplním informaci, že... No, přemýšlej si. Přemýšlím. Že kartičky, které už jsme měli, které už jsou jako použity, tak jsme vyřadili. Ještě máš 5 fazolek, jsi v půlce, to máš ještě velkou, velkou šanci všecko uhodnout. Jako profesor pomáhám s něčím Harry Potterovi? Ano. Takže to bude ten blokovák.
Asi zná Harryho Pottera celkem. Já to nevím. Lupin. Hoď tam tu fazolku. Ano! Je to Remus Lupin. No jo, no, tak teď teda já. Konečně jsem se dostal na řadu. A už to mohu jen vyrovnat. Takže vlastně já. No tak to jsem prdeli. Takže, když tak se ti omlouvám za lživé informace. Paráda. Žiju. Asi jo. Jsem kladná postava. Jo. Opravdu? Ano. Dobře. Ale moc o mě nevíš. Ne. Takže nejsem hlavní postava. Jo. Přesně tak. Že nejsem hlavní postava. Mám něco společného s ministerstvem kouzel. Já nevím, pomalu, jak se jmenuje, ty vole, ještě si má společnost s ministerstvem kouzel, jako. Na každý tý kartičce to napsali, jak se ta postava jmenuje. Jenže ne třeba česky, že jo? Fakt jako jo. Aha. A toto podle obrázku nepoznáš? Já si nepamatuju, já jmenu. Je to muž? Jo. Má syna? Ne. Ne. No víš, jako Barty Skrk senior. No, to mi došlo. To není on. Ne, to vím, to není on. Dobře, paráda. To na ně neznám. Aha. Toho pomalu ani neznáš teda, jo? No. Takže, ty vole, takže zřejmě nejsem ministr kouzel. Nejseš. Nejsem. Teď nevím, jestli jsem se už ptal, no, jsem kladná postava. Ano, to ses. Díky, to jsi mi mohla říct, než jsem tam tu fazolku hodil. Mám poslední dvě fazolky, dámy a pánové. Ty jsi tady do takový kraviny. Dobře, no, ale žiju. Žiješ asi. Asi žiju, no, to je pak jako... To není podstatný. Je, náhodou. Jak to, další díl není, tak ti to je hovno, kdo žije a kdo ne. No dobře, ale tak... jsem starý? Ne. Aha, tak jsem mladý. Napadají mě dva lidi, takže se zeptám poslední fazolkou. Jsem z rodiny Weasleyových? Ne. Do řití. Jako tam mě napad Bill Weasley a Percy Weasley a ani jeden to teda není. Dobře, ne. Tak já se ptám, protože už musím se zeptat. Došly mi fazolky. Pomalu tu postavu ani neznáš, no, teď jo, tak bodej bych jí znal já. Dobře, tak prostě, hele, plácnu, jsem Igor Karkarov. Ne. Výborně, prohrál jsem opět na plný čáře, jsem Kingsley Pastorek, no. Kingsley Pastorek. No jo, no. To byl profesor, ne? Nebyl. Já nevím, co byl. On jako měl spojitost s ministerstvem kouzel, ale... Když by ses mě zeptala jakou, tak já to taky nevím. Vím, že tam byl. A já vím, že byl ministr kouzel to... po závěrečný bitvě, tam byl, tam byl a přežil, no. No. Dobrý, no. To byla těžká věc. Celý to dneska bylo těžký. No. Ovšem příště to třeba bude jednodušší. A já zase vyhrála. Dámy a pánové, já potřebuji vyhrát. Pokud vy potřebujete, abych vyhrál, napište nám to do komentářů a my pro vás připravíme i další díl týhletý hry. Battle. Mějte se pěkně. Čau, čau.